Je 31.3.2017 a nacházíme se na Dobříši před kavárnou Abeles, kde se gamerová skupina NSM rozhodla uspořádat první neoficiální, tudíž nultý turnaj v kartách Hearthstone. Nezbývá nic jiného než popřát štěstí, hlavně mě, jdeme se tam podívat, pak uvidíte, co se tam děje. Čau. Dělali jsme nějaký friendly turnaj, je to vlastně, řekněme, v rámci NSM, to znamená v rámci té naší skupiny, pár lidiček, co se prostě sebralo, budeme si zahrát. Ne, asi všichni to úplně umíme, nic my nechceme se bavit. Sešlo nás 12, krásně si můžeme zahrát skupinový turnaj, 6 proti 6, základní skupina, pak máme playoff, máme nějaký ceny, důležité je si tady prostě udržet dobrou náladu, i když není to úplně jednoduchý. Hrajeme klasický pravidla best of 5, to znamená vyhrát 3 zápasy se 3 dekama a hlavně se pojďme bavit. Turnaj je hrozně super, hrozně jsem si to užil, byla to legrace. Každá ta hra byla prostě strašně dlouhá, bylo to strašně těžký a takovýhle adrenalin jsem jako dlouho nezažil. Ten turnaj je skvělý, extrémně baví. Turnaj je hodně překvapující. Hráči, kteří vůbec nebyli předpokládáni jako favoriti, se najednou zjevili jako obrovský favoriti. Prostě Hearthstone je jeden velký gamble. A myslím si, že finálové a semifinálové zápasy budou jeden velký otazník. Pokosím je. Sekerou.